Hele, když teď Žák a jeho pilná žákyně Lady M likvidují to, co sami do likvidace poslali, mají majetku za 1,9 milionu a dluhů za 3,8 milionu, což jsou převážně nevyplacený mzdy, který zaplatil pracák. Co se takhle zeptat, co budou dělat s těma kulisama? Třeba by zvýšili základní jmění, aby umořili základní dluhy a ty kulisy budou za pusinku. Určitě za účetní hodnotu, všechno je transparentní, všechno je podle zákona. Tak nám napište, který kusy byste ještě chtěli vidět a my se zkusíme zeptat, jestli náhodou nebudou ty instalace na prodej. Protože pro ty, co čurají do nízkého pisoáru, je aspoň polovina z nich stejně s hvězdičkou.